12. zastavení. Pán Ježíš vstupuje do nebe. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a dobrořečíme ti, neboť svým zmrtvých stáním si vyvrátil vykoupený svět. Po těch slovech byl před jejich zraky vzad vzhůru a oblak jim ho zastřel. Ježíš se rozloučil se svými učedníky a vstoupil do nového života bez konce. Stál se pro běžný pohled nepostřehnutelným. Mami, ale Pán Ježíš nám slíbil, že s námi zůstane. Ano, Pán Ježíš to slíbil a je s námi všude. Takže nám v nebi chystá příbytek. Pane Ježíši, odešel jsi do nebe ke svému Otci a zanechal nám na zemi mnoho tajemství tvé lásky, ale také mnoho jsi nás naučil. Prosíme, dej nám poznat, co je pravda, abychom v ní mohli žít. Amen. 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 Jeho přítomnost je pro nás tajemstvím, které sami nerozluštíme, ale tajenku, kterou mám pro vás připravenou, rozluštit můžeme. Toto je den, který učinil Pán. Aleluja. Jásejme a radujme se z něho. Aleluja. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.